Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašivárnu. V dnešní recenzi se podíváme na moc zajímavou nahrávku ze stáje Guerrilla Records. Nahrávku, která vyšla letos na vinilu. Jmenuje se Svět se rozpadá od MH Trio. Tak pojďme na to. Zpěvák a multiinstrumentalista Mikuláš Chadima v hudbě rozhodně nemá hranice. Je to naprosto svobodný umělec, který mi připomíná experimentujícího malíře. Jenže nanáší jednu vrstvu za druhou, přičemž sám možná neví, čeho chce vlastně dosáhnout. No a nebo mu křivdím. Možná všechen ten domnělý chaos má řád. Každopádně první varianta, kterou jsem zmínil, je mi mě osobně přitažlivější. Chci mít pocit, že deska Svět se rozpadá je spontánní, zachycující kouzlo okamžiku. Jako když člověk poslouchá fusion desky slavných jazzových mistrů. A propos, fusion. Tolik jsem si lámal hlavu, jak vlastně hudbu, kterou MH Trio hrají, popsat. Až jsem došel ke slovu fusion. Máme tu jazz, máme tu avantgardu, elektroniku, filmovou hudbu, dokonce i doteky rockové muziky. A jsem zase u těch hranic. Hranice tady nejsou, což je jednoznačně největší devizou této nahrávky. Jenom ještě dodám, že se jedná o zpívané album, aby si někdo po mých slovech nemyslel, že je to instrumentální, naopak. A textová stránka je jednou z nejsilnějších složek desky. Ostatně jedná se o práci Ivana Verniše. Parádní. Vzhledem k délce vyšlo album jako dvojvinyl, takhle hezky rozkládacím gateu. Tady se můžete podívat. Tady vám ukážu vnitřek ještě. Tak, to moc hezký a myslím si, že to naprosto sedí k hudební složce tohoto alba. Ještě ukážu, co naleznete uvnitř. No, je to taková klasika od Guerrilly. Na to jste si mohli zvyknout třeba už u Reddits Plastic People of the Universe. Jako celek prostě máte pocit, že držíte v ruce opravdu něco pořádného. Něco, co už nějakou váhu má. A samozřejmě ze mě mluví ten sběratel a jo, tohle, takhle ještě i drží v ruce. Pecka. Takhle by měly vypadat všechna vydání. Velmi důležitý je samozřejmě zvuk. V tomto případě. A zvuk od Ondřeje Ješka, to je samozřejmost, je opět perfektní. Tento člověk bezesporu patří k těm nejlepším ve svém oboru u nás. MH Trio je naprostý úkaz na tuzemské scéně. Je to temné, skutečně ponuré, znepokojující. Avšak nemám z toho vyloženě stísněný pocit. A jako třeba já zase budu u těch Plastic People, jo? Jako třeba když poslouchám staré nahrávky plastiků. A mně naopak přijde, že Chadima do té šedi umí přinést kousek hřejivého světla, který desku vždy krásně rozjasní. Ono je to postavený na docela zajímavých kontrastech a ten poslech je opravdu dobrodružný. Jo, je to samozřejmě kláda, kterou nejspíš docení jen hudební fanšmekři. Tohle není hudba do výtahů, ani do běžných rádií, či na hudební festivaly, myslím nějaký třeba mainstreamovější hudební festivaly. Tohle je hudba, která vyžaduje klid a soustředěnost. Pokud to do ní investujete, vrátí se vám to v podobě poznášejícího zážitku. Na druhou stranu nechci, aby to znělo, že jsem maximálně nadšený. Nejsem. A myslím si, že jsou tady plochy, které potřebovali zredukovat. Především druhá deska bych řekl, že obsahuje hluší místa. Ale jako celek to vnímám de facto jako fascinující dílo, které doporučuji všem hudebním dobrodruhům a nadšencům. Mikuláš Chadima je velmi silná osobnost, u které mi imponuje, že je kolem 70 má takový apetit. Takže jednoznačně palec nahoru a tohle je jedno z nejzajímavějších alb tuzemské, no, jaký říct žánr, kašlu na žánr, tuzemské hudební scény. A to album vyšlo už dřív, na CDčku, takže věřím tomu, že třeba mnozí z vás už ho slyšeli. Budu moc rád, když napíšete do komentářů, jak se vám
toto album MH Tria líbí. A jak se vám vlastně líbí životní dílo Mikuláše Chadimy? A co vůbec takovýhle experimentální muzice říkáte? No a pokud se vám líbí tato recenze, tato videa, budu moc rád, když dáte odběr. Tak jo, mějte se hezky. Čau.